Dámy budou mít za úkol vykonstruovat pívnutí, zapojit úryvek z knihy do jejich scénky. To je krásně pohádku, holky. Princezna Zemlejna. Takže povídáme si, ano, jsme v příběhu. Princezna Zemlejna, tak. Chceš vědět, co já mám? No ne, povídej. Takový nohy. To je krásný. No ale co my uděláme? Já nevím. Pokožka musí být suchá, čistá, případně oholená. No ty vlády, jo, jenže já nejsem oholený, já si musím dojít pro depilátor. No tak já mám vodu, já ti pomůžu. Protože mám taky pomůcky zvyšující pohodlí pacienta. To je hodně důležitý. A když jsem Elišce chtěl říct, že ji miluju, tak jsem... Vyměřil teplotu v rektu. Teplem, jeho výdejem a ztrátami. Tak to se na ní musíme lehnout oba.